Tak ještě jednou, protože jsem si samozřejmě mutnula mikrofon. Ahoj, já jsem Bafu, tohle bude Hades 2. Budu ranovat 3 weapons, protože ukazovat jenom jednu weapon je prostě na hovno. A je z toho až moc krátký run. A hlavně je to takové, že je šance, že ho prostě nedokončím. Je to roguelike, lomeno roguelite, takže se tam dá udělat docela, ani ne moje chyba, prostě dají se tam udělat věci, které prostě mi ten run můžou posrat a je to úplně mimo moji kontrolu, takže asi tak. A já to asi nebudu zdržovat. Arx Fatalis bude zítra hned jako druhý run. Nebude to teda run, bude to spíš showcase, protože je to nevhodná hra na maratony. Tím, že jsou tam prostě jako 15 minut runu a 15 minut čumění na load screeny. Takže tak. A bude to zítra v 11.15. No, každopádně já to nebudu zdržovat. Můžeš mi zapnout timer? Tak, jinak můj nejlepší run je nějakých 7 minut s tady touhle stavkou, kterou kompletně nerfnuli. Dalo se s ní takhle střílet strašně rychle a prostě mělo to hrozně dobrý burst. Teď už to nejde, protože to prostě pečnuje strašně hodně speedrun strat, prostě kdykoliv se něco objeví, tak to pečnou. Je tady tenhle jakoby skill tree, jsou to takové karty, ze kterých si prostě vybíráme nějaké powers. V podstatě mám lepší boony, mám větší šanci dostat duo boony, dostal nějaké goldy navíc, nějaké rerolly navíc. Potom Death Defiance, to je hodně důležitý, to mi dává jakoby 3 další životy, by se dal říct. Rychlejší sprint a dash. Nějaký HP scaling a mana scaling. Tohle se bere snad do každého buildu, protože ty curses jsou prostě sami o sobě strašně silné. Takže prostě většinou hrajete nějakou double curse, takže tohle to je takový free damage k tomu. Další věc je tohle, což způsobuje, že 3 první hity v boss fightech vlastně ignorujete. A pak tady tohle, tenhle segment se víceméně mění podle toho, co hrajete za build. A protože tady budu hrát Sekeru, tak potřebuju, že Omega Cast má prostě větší power, což je prostě větší damage. Tohle to je takové jako secondary, není to moc důležitý, je to další damage, když nemám plnou manu, což se občas bude stávat, ale je tam hodně doplňování many. A tady tohle je nějaký pasivní healing. Potom si ukážeme vždycky po každém runu změnu v tady tom, ale budou to jako třeba přepnutí dvou kartiček, takže to už nebude na dlouho. Každopádně tady jsou ještě testaments. Hraje se s tím, z toho jsou vlastně difficulty options, by se dalo říct. Tady tohle není nutné a nevím, jestli to v téhle hře něco ovlivňuje. Vidím lidi s tím hrát a i nehrát, takže je to možná to nic neovlivňuje. V původním Hadesu tady tohle ovlivňuje v některých případech in-game time. A tohle prostě spawnuje rychleji mobky, takže můžete clearovat rychleji věci. No a já to nebudu zdržovat. První pojedu Charon X a mám Apollo Keepsake. Jakmile zmáčknu tady Ečko, tak startuje run. Takže 3, 2, 1, teď. Apollo Keepsake mi vlastně garantuje, že budu mít Apollo Boon. A od Apolla potřebuju Lucid Gain, dostal jsem úplně perfektní. A Lucid Gain dělá to, že když zabiju
že když castnu Omega Special, což je chargenutí levého tlačítka, a stojím v tom castu, což je to kolečko, tak mi to doplní manu. Takže já mám takhle jako infinite manu hnedka ze začátku ranu. Pauzování actually pauzuje ve skutečnosti celou hru. A to není dobrý. Pauzování ve skutečnosti pauzuje celou hru, takže se tím dá podívat první na ty rumky a jako v pauze se rozhodnout, co vlastně chceme brát. Tady na zemi je chaos rumka, což je hodně důležité. Není to povinné to tam chodit, sebere vám to nějaké HPčka, ale dá vám to většinou docela dost silný boon. Ty ostatní věci, co tam byly na výběr, dokonce byly úplně zbytečné. To jsou prostě jenom karenci, které už stejně mám maxnuté. Tohle to není nic dobrý. To se mi nelíbí. Ok, teď se v žádném encounteru nesmím zaseknout, jinak mě to zabije. Ne? Tohle byla tuším Hekata? Ne Hekata. Jak ona se jmenuje? No, sama nevím. Každopádně ona nám vlastně dovoluje... Za prvé se čas pauzne, když ji máme v té roomce. A za druhé... What? A za druhé... za druhé má jakoby takové special mise, že třeba s ní tradenete nějaký boon za nějaký jiný boon a tak podobně. Teď mi nabídla HPčka za ten lucid gain, což potřebuju, takže jsem to nebrala. Tohle je kladivo. Tohle v podstatě mění kompletně, jak funguje naše postava, respektive jak fungují naše jako skilly. Mě to třeba změnilo hodně tu special, která vlastně teďkom se kástí dvakrát. Jak vidíte ty dvě exploze. Ve většině případů to není důležitý, protože vlastně one-shotujeme všechno, jak můžete vidět. Ale na bose je to potom docela užitečné. Co se snažím získat, tak jsou teď momentálně boony a moc se mi to nedaří. Ideálně chci mít nějaký cast, což je to kolečko pode mnou, který bude dávat nějakou curse, což je třeba Aphrodite, ale to je takové sekundární, není moc dobré. A snažím se získat special od Apolla, protože je to nejlepší scaling. Teď jsem v rumce, která má granátové jablko, ale nektar. A je to v podstatě taky useless, ale z takových těch useless rewardů je to ten nejlepší, protože nám to dává jedno random granátové jablko, což zlepšuje random skill. Když máte klasické granátové jablko, tak dostanete výběr ze 3 skill. A taky jsme teď dostali Artemis, což je hodně dobrý. Ta dává critical hity a tak podobně. No tak já jsem úplně šťastná, že tady mám úplný blbosti. Heartbreaker je jeden z nejlepších boonů. Škoda, že byl common. V podstatě to dělá to, že když utratím 30 money, tak... Ne. Tak to se nemělo stát. Když utratím 30 money, tak se vlastně kolem mě udělá takové kolečko, které dává
docela velký damage. Bohužel, co se mi stalo, tak jsem omylem dala ten charge, když jsem neměla manu. Teda když pode mnou nebyl ten cast, takže ji budu muset upyžlat normálníma útokama. Tady se dá... What? Tady se dá uhodnout, která je ta správná, jak se rozdělí. Problém je, že musíte zaprvé být na docela specifickém místě, abyste je všechny viděli najednou. A ona je o trošku větší, nebo respektive má pod sebou trošku větší to kolečko, ten pentagram. Schytala jsem curse, takže jsem teď polymorfnuta. Bohužel se toho občas stane, protože jsem si nedala pozor. Jsem měl štěstí, že jsem dala ten hit dřív, než mě hitla tím skillem, protože by mě zabila. Mi se sebralo jenom jeden život, ale i tak je to něco, co nechceme. Vezmu si keepsake od Demeter. Není to úplně nejlepší, ale je to takové trošku konzistentnější. Můžu si taky vzít od Harry, je to víceméně jedno, ale potřebuji hlavně tu curse. Ideální build pro tuto weapon je samozřejmě Apollo, Hera, a to je víceméně, no to je víceméně takový ten core, co člověk chce mít. Ale dá se tam substitutnout Demeter. Většinou se to bere, když jste víc behind, protože Demeter dává hodně slow a freeze, což pomáhá proti silným enemies. Bohužel i tak to není úplně jednoduché občas. Do té chaos roomky nemůžu jít, protože nemám HPčka. Omylem jsem tady sebrala shade, úplně zbytečně. Demeter, ale nemám na ní peníze. Žiju tady opravdu na vlásku. Jinak je tady vždycky půl těch bohů, které můžete prostě potkat. Což je takové, že se můžete jako v podstatě zablokovat bohy tím, že jich piknete až moc. A Hermes, kterého jsem teď vzala, je v tomhle výjimkou, protože to není jakoby... Není to prostě boss, který patří do těch půl. No, vypadá to zatím krásně teda. Podruhé jsem umřela. A budu doufat v Arctic Ring, ano. Tato Chaos Gate je free, protože jsem si ji koupila z studny. A tohle je docela dobrý, vezmu si to, ať si obnovím jeden život, ať je větší šance, že to dokončím. Jak můžete vidět, tak ten Arctic Ring docela dost pomáhá.
Vlastně ti enemy jsou v tom skoro pořád frozen. Ale chce to bohužel ještě nějaký damage. Bohužel mám prostě jenom dva boony. Tady v tuhle chvíli, jako dva hlavní boony. V tuhle chvíli chcete mít třeba tak pět, takže... Bude to velmi složité. Uvidíme, co se z toho bude dát vykouzlit. Myslím, že tenhle run zrovna se mi nepovede dokončit. Z nějakého důvodu ani nemůžu kastit. Tak, když je všechny dostanu do téhle druhé fáze, tak je docela důležitý zabít první tu Featured Artist. No, protože bývá nebezpečnější než ty ostatní. Čekaj, já jsem tady... Dobrý. No, druhý boss je za námi. Čas je docela špatný, ale to nevadí. Ještě je možnost návratu. Nevím, jak to půjde, ale uvidíme. Tady si vezmu už jiný keepsake. To by se mi zrovna hodilo. Tenhle je na rychlost movementu a rychlost chargeování těch skillů. Což do tohohle buildu zrovna sedí perfektně. No, HPčka Hermes, dá se. Tady to je víceméně jenom speed ten Hermes, což je dobrý, ale ne v runu, kde mi chybí opravdu hodně damage. Tyhle ty layouty se dají naučit na spaměť. Trošku jsem se na ně dívala, ale moc je nepamatuju, bohužel. Ale dokud neděláte nějaké jako fakt dobré rany, tak to není důležité. Tak, rychlejší sprint. Tady tahle poslední lokace, vlastně respektive předposlední lokace, má vlastně hodně často tři boony naraz. Je to koncipované trošku jinak. Můžeme si dát Frigid Sprint, trošku to pomůže, ale není to perfektní. Tady můžeme dostat různé věci. Může nám vrátit Death Defiance, bohužel se to nepovedlo, takže já si vezmu prostě další boon. Pokojme to v pohodě. Jo, proč mě to forsuje do té Hestie? Hestia není úplně ideální buff pro tenhle build, ale bohužel si ji vezmu, protože nějaké boony prostě potřebuju. V této lokaci se dá dost dobře poplést enemies, které musíte opravdu zabíjet. Třeba tenhle vysavač nemusíte zabíjet, ale on může zabít vás. Vás tady může nasát. To je taky výborný. Došlo mi mana. A zabil mě tady. Což mi obnoví manu, to je fajn. Ale, jak si můžete všimnout, tak tento run trošku problémový. Nepřišly mi zkrátka věci, co by měly. Tohle je občas useful, ale
Většina buildů na to moc nehraje. Tak tady asi nic nezlepšíme. No. Worth the risk. Excellent. I see you too, statue. Můžeme si koupit další Demeter Boon. Já si koupím ten Flourish. Je to hodně špatný, ale dá nám to nějaký extra damage na special. A vím, že teď už dlouho nedostaneme žádný upgrade. V podstatě jediný upgrade, který můžeme ještě dostat, je úplně na konci hry před Final Bossem. A já chci mít nějaký aspoň menší improvement. No, koukám, že jsem zase stála úplně ideálně. Výborný. To není vůbec dobrý run. Tak máme poslední život. Proč mi to neobnovilo manu? No, to mě vůbec netěší. Hrozný fight. No, s tímhle buildem zkrátka, pokud se vám stane, že vám dojde mana, tak jste docela doomed. Nic moc se s tím nedá dělat, pokud se tam nespawnou mobky. No, pokud neumřete, což vám obnoví manu. Tak bohužel nezabil jsem ani třetího bossa. Takže v tuhle chvíli nemůžu dokončit celý run, ale to nevadí. Dáme si prostě ty další dvě weapons. Druhou weapon si můžeme dát třeba lepku. Lepka se hraje hlavně na lightning damage a budu potřebovat HP scaling. Je to trošičku víc safe než klasický build. Vezmu si 50% manu, což mi dá permanentně damage, bonus na damage. Zde se potřebuju Heaven Flourish, což mi zlepší special. A to je to perfektní Heroic Flourish. Což je ta největší rarita, to jsem měl předtím i s tím Mana Regen Boonem od Apolla. Lepka vlastně funguje tak, že máte 3 staky a když zaútočíte, tak se vám jenom nabije damage v podstatě. Kladivo je dobrý.
Tohle v pohodě. Teď jsem dostal vlastně kladivo, které mi opět změnilo můj special. Nebo spíš ty moje staky. A teď to dělá to, že když to pick upnu, tak to exploduje. Samozřejmě to má limit, protože to žere manu. Kdysi to manu nežralo, ale teď už prostě žere. Nejvíc chodíme do free roomek. Je to takové, že vám to dá vlastně největší speed, by se dalo říct. Demeter je bůh, kterého potřebujeme na tenhle build. Tenhle miniboss, tenhle je docela jednoduchý, ale umí docela poškádlit. Tak, Demeter potřebujeme třeba Ice Strike. Potřebujeme v podstatě jakýkoliv atak, který zvyšuje damage procentuálně. A tenhle atak zrovna je dost užitečný. Další buff, co se nám hodí, je třeba právě zase Hera. Hera je takový univerzálně dobrý buff. V rámci maratonu půjdu do téhle roomky. Normálně se to v ranech nedělá, a to z toho důvodu, že je to docela risky. Ale já to udělám. Je to vlastně roomka, kde jsou dva bůny, ale je pomalejší a ten bůh, co ho nepiknete, vlastně tam kástí nějaké věci, proto tady jsou ty elektrické kolečka. Tohle bych chtělo, no, může být tohle. Když máme na výběr z těchto useless rumek, tak v podstatě pikujeme tu, která je blíž. Nemá důvod to tam nějak řešit. Tady, jak můžete vidět, tím, že jsme začali trošičku lépe, tak máme rovnou ze začátku mnohem větší damage a můžeme v podstatě tu Hecate facetankovat. Teď po mně hodí polymorf, ale dá se bloknout tou žabičkou. Když máte companiona jiného, což je kočka, tak ta ten projektil neumí bloknout, takže na to pozor, kdybyste to někdy hráli, ať vás tady nenabejtím. Tohle je dost nepříjemný move, ale mám jí. Tento run vypadá mnohem lépe, takže si myslím, že to dopadne dobře. Nevím, co za keepsake si tak teď piknu. Já to vidím asi tak, že si piknu Apollo. A to z toho důvodu, že má nejrychlejší sprint.
closer to Tartarus. Ostatní bohy, co bych chtěla, v podstatě mám. Ještě by se hodila třeba Afrodite, ale budu doufat, že ji třeba dostanu. Stali jsme na ještě Chaos Roomku, takže do ní nejspíš půjdeme. Je tam v podstatě jenom Hermes a Mana, to se nevyplatí nad Chaos Roomkou. A teď doufám, že dostanu něco hodně dobrého. Cast damage, nic moc. Special damage, 99%, úplně insane. Special je vlastně náš main move za tenhle build, takže... tohle je hodně výhodné. V podstatě, co nám to udělalo, tak nám to jenom snížilo HPčka, dokud neuděláme několik encounterů. HPčka většinou nejsou problém. HPčka se ani víceméně nezbírají v těch ranech. Budu doufat v engagement ring, ano. Mám vlastně cast od Hery, ten je hodně strong, dává to curse, takže nám to pomáhá s damagem. A může nám to taky aktivovat tu kartičku, kterou jsem předtím ukazovala, že dává plus 50% damage, když jsou na někom dvě curses. A momentálně dáváme jak freeze, tak hitch, takže dvě curses máme splněné a vlastně jsme si teď zvýšili damage o víc než 50%. Jinak důvod, proč jdu do boss roomky, místo do těch jednodušších, je protože ty boss roomky jsou vlastně mnohem jednodušší a stačí tam zabít opravdu jenom toho bossa. Tenhle boss je jinak reference na Hades jedničku. Je docela vzácný ho tady dostat. A teď budu doufat v Apollo Sprint. A dáme si Perfect Image, bohužel. Apollo Sprint je nejrychlejší sprint ve hře jinak. Takže proto jsem ho chtěla, ale není to extra důležitý. To jsem nechtěla, chtěla jsem to granátové jablko. Ale myslím si, že tenhle run bude v pohodě. Mám docela velký náskok, jak můžete vidět, předtím jsem měla jenom dva bůny, co se mi hodili do buildu, teď jich mám možná tak 6-7. Takže úplně ideální. Není to úplně nejrychlejší momentálně, ale určitě je to použitelné. Tak, krása. Já tady vezmu teď keepsake, který je extrémně risky. Sníží mi HPčka na 30. Ale za to budu dávat critical hity. Možná to způsobí, že teď ten run nedokončím, což by bylo hodně nešťastné. Ale mám ještě furt 3 extra HPčka, takže by se to mělo povést, si myslím. Byl by to ještě ten Apollo Sprint, nebo další dobré kladivo. Tohle to je jeden z eventů s tou Nemesis. Vlastně jde o to, že musíme zabít víc enemies než ona. Což občas je problém. Hlavně když třeba máte pomalejší build, tak to není úplně ideální. Ale dostanete za to, myslím, peníze. Já tady zapomínám, že mám málo HP. A kurva. No, první smrt. Teď si musím opravdu dávat pozor. Abych zase neumřela na toho Cerberusa.
Já bych spíš Zeusa. Respektive Dia. Protože Zeus skloňovaný není takové jako slovo. Divine Vengeance je v pohodě, ale není to moc useful. Tady doufám, že dostanu třeba Death Defiance. A dostanu. Tak jo, máme ten jeden život zpátky. Aspoň něco. Není dobrý ani jedno. Tohle je lepší. Vysavač opravdu nejhorší enemy. Zabiju ho, i když nemusím. A zase jsem umřela. Nevypadá to vůbec dobře. Přes tento damage jsem zkrátka skočila do nějaké bomby a... Máme se o trošku rychlejší sprint. No, snad to nedopadne zle. Teď nám to tady dal bose, což je úplně to nejhorší, co se může stát. To jsem přesně nechtěla. Tak máme sice nejrychlejší sprint ve hře, ale common kvalitu. Aspoň dává Daze, což je další curse. Ale to už v tuhle chvíli není zase tak důležitý, takže máme vlastně dvě. Svým způsobem ty boss fighty jsou mnohem bezpečnější než, než ty roomky předtím, protože se nám nemůže stát, že nás one-shotne ten první hit, protože máme vlastně ty tři immunity hity. Jak si můžete všimnout, tak tentokrát dostal úplně jednoduše. Je to zkrátka o tom, co vám napadají za věci. Jinak ten keepsake, který teď mám, ten co mi dává těch 30 HP, se kdysi používal prostě úplně skrz celou hru, protože to s ním bylo mnohem víc OP. A teď se vlastně používají jiné. Můžeme třeba používat tohle. Pro jistotu si revivnu ten poslední život. A teď jdeme vlastně do poslední sekce, která už je velmi krátká. Je to myslím 5 chamberů a potom boss fight. Těch chamberů je tam teoreticky nekonečné množství. Záleží prostě, které chambery si vybereme. Ale každou chamber, co si vezmeme, vlastně stoupá ten, stoupá jakoby chamber číslo, které určuje, jak těžcí jsou tam ty enemies. Takže pokud uděláte hodně rumek navíc, budete to mít zbytečně těžší. A bohužel se do toho počítá možná i nezáměrně rumka, ve které je Hades. A ten tam vlastně nám může dát nějaký buff. Docela decentní buff, ale bohužel to nebereme, protože je větší šance, že nás něco potom zabije v těch dalších rumkách, než že nám to fakt pomůže. Hm.
Tyhle enemy jsou obzvlášť nebezpeční, ty přesýpací hodiny. Protože nás můžou stunlocknout. To je vlastně asi jediná mobka, která má nějakou takovou mechaniku, kde nás to prostě může time stopnout. Tohle to je přesně ten time stop. A ty mobky to vlastně spawnují kolem sebe a je to docela nepříjemný, když vás to stane. Můžete v tom klasicky dostávat damage, takže v tom klidně vás můžou zabít úplně jednoduše. Jinak možná, co jste si mohli všimnout, tak pokud jste někdy viděli Hades 1, tak je tady velký rozdíl ve dvou věcech. První věc je, že tady není klasický dash z jedničky, je tady sprint, který sice má jeden dash, ale není to moc užitečné. A druhá věc je ten způsob, kterým se spawnujou mobky do těch rumek. V Hades 1 se to dělalo tak, že se prostě běželo k tomu exitu a hra vám zkrátka spawnovala ty mapky jenom u exitu a bylo to v pohodě. Tady bohužel to tak není. A můžu se spawnovat vlastně kdekoliv. Teď jdeme na Kronose, což je final boss. Ještě nebude čas, protože máme vlastně jenom jeden run za sebou. No, dva vlastně, protože ten první jsem filmoval. A uvidíme, jak to půjde. Snad bychom mohla beatnout. Tohle je jeho nejhorší move. V té komunitě je to trošku takový mím, když vám ho castne jako třeba pětkrát po sobě, protože se strašně špatně dodžuje. Výborný. A Kronos má samozřejmě taky time stop. Kronos má taky jednu zajímavou feature, protože je to vlastně bůh času nebo něco takového. Pokud si pauznete hru, tak on si za chvilku řekne, že se mu to nelíbí a odpauzne vám ji, což je velmi zajímavé. A jdeme do druhé fáze, která je mnohem horší než tohle, ale myslím si, že bych to měl zvládnout. Mám mu tady nějaký entry damage. Mám ještě dva životy, takže já si myslím, že něco z toho bude. Dělá zrovna takové krásně neavoidable moves, respektive oni jsou avoidable, ale nejsou úplně kompatibilní s tím, abyste mu dávali zrovna damage. No tak tohle je úplně nejhorší kombinace, co se mohla stát. Já ho zkusím už uspamovat, mám přece jenom dva životy, takže by měl umřít v pohodě. Tak a Kronos je mrtvý, takže tohle je teoreticky jeden run. Tak, a nakonec půjdeme na třetí run a to bude s... Proč mi nefunguje klávesnice? A to bude vlastně s... No, já nevím, jak se jmenuje ta weapon. Flames, myslím, že jsou to flames. Nejsem si jistá. Jsou to vlastně takové dvě stavky, které se ovládají úplně zvláštně. Je to docela dost složité. Řekla bych, že jeden z nejsložitějších buildů v té hře. Ale
za to, když se vám podaří to buildnout, tak umí být hodně strong. To samo platí o té sekeře, momentálně je to nejrychlejší run. Nebo momentálně to má nejrychlejší run na leaderboardu. Tuším, že na ty se bere úplně to samé. A začínáme s aspekt, s Herabunem, Draký psejkem. Vypnu si tady tu redukovanou manu. A jak jste si mohli všimnout v minulém runu, tak tam jsem v podstatě vůbec nepoužívala manu. Tady tu manu hodně používáme. A vždycky, když používáme... Dobrý. Tak jsem si teďkom rerollnula, ale úplně extrémně moc věcí. Ale nevadí. Když používáme manu, tak zkrátka musíme mít něco na mana regen. Born Gain je v tomhle trošku lepší než co jsme měli předtím, protože to nemá podmínku, že musíte v něčem stát. Born Gain vám prostě doplní manu, když ji potřebujete, což je úplně úžasný. Ale za to vám ji rezervuje, což může občas být trošku risky. Takže záleží opravdu na situaci, ale v tamtom případě je to vlastně takové, že sice by nám vyhovovala víc hera, ale je lepší si brát toho Apolla, protože zároveň u něho máme boony, které potřebujeme. Tady je to vlastně stejné, protože hera se v tomhle buildu docela dost hraje, takže opět to velmi důležité. Tohle se mi vůbec nelíbí, ale vezmu si pomalejší movement. Je to jenom na pár kol, takže to není zase takový problém. Mám tady Artemis, což je dobré. Jak se můžete všimnout vpravo nahoře, tak tahle rumka má pauznutý čas. Což je vlastně dobře. Tohle vlastně znamená, že ta rumka je taková jako free. A nemusíme řešit vůbec, jak rychle ji uděláme. A ještě za to dostaneme dost pravděpodobně hodně silný boon. No, klávesnice už spinka. Tak, Demeter je vždycky dobrá. Arctic Ring určitě. A zase máme Curse. Teď jsem udělala chybu, ale to nevadí. Snažím se trošičku ušetřit ty reroly a nechci riskovat, že by mi to tam dalo něco horšího, nebo že bych musela nakonec vzít Poseidona. Poseidon se myslím nehraje v žádném buildu. Hrával se kdysi u té stavky, kterou nerfnuli, takže máme smůlu. Tímhle si myslím, že máme vyřešenou stavku úplně do konce hry. Teda stavku. Mana regen. To je taky free roomka, kde vlastně dostaneme jenom heal. Což se vždycky hodí. A nevím, jestli to jde dostatečně vidět na tom screenu, tak ta special, co tady charge, tak vlastně orbituje kolem mě. Je to dost složitý jako nad tím přemýšlet, jako kde máte ty koule. To znělo velmi dobře. Ale musíte se dobře pozišnovat, zároveň ty koule odpalují ty duchy. Takže pozicionovat jak kolem enemies, tak kolem těch duchů. Což jsou naše ataky a omega ataky. A jinak možná to není zřejmé, ale vlastně máme tři abilitky. Cast, attack a special. Cast je vlastně to kolečko pode mnou.
to je vždycky stejné. A special je vždycky různý podle weapon. To není dobrý. Cast je vlastně vždycky jiný podle weapon. A atak je vždycky atak, který se různí taky mezi weapons, ale je to takový ten úplně základní. A kdykoliv něco podržíme z toho, tak nám to skonzumuje manu. A vlastně castne to omega verzi toho skillu. Jinak nevím, jestli jsem to zmiňoval na začátku, tohle nejspíš bude minimálně aspoň trošku overestimate, protože jsem počítala podle in-game timeu, což nebyl dobrý nápad. A jsme zase ovečka. Bohužel jsem nestihla skočit za tu žabičku. Jak se můžete všimnout, tak vůbec tady neřeším tu manu, je to prostě hrozně free s tímhle herabunem. Nemám vůbec ty správné buny, ale jak se můžete všimnout, tak ten damage je docela decentní i bez toho. Proto ty flamy jsou vlastně sami o sobě hrozně silné. Já si myslím, že máme vlastně všechno, co potřebujeme. Ještě můžu do Apola. To je taky varianta. Abych měla silnější útok. Ale ještě potřebuji zlepšit i special. V tomto buildu je vlastně takové výjimečné, že je to jeden z mála buildů, kde se používají opravdu ve stejné míře jak ty specials, tak ty útoky. Takže vlastně maxujeme úplně všechno. Tohle není dobrý. Tohle taky není dobrý. Ne. Tohle je decentní, i když mi to spíš ublíží, ale to nevadí. Výběr mezi kladivem a tímhle. A já si vyberu kladivo, i když to znamená kombat. Tam to byla free roomka, což jsem říkal, že se má vždycky brát, ale trošku to poruším, protože kladivo nemám a docela by se mi hodilo. Nebyla to ani tak tragicky velká roomka, takže je to v pohodě. Tohle je hodně dobrý. Dává nám to vlastně, myslím, rychlejší attack speed a do toho ještě... Ale jo. Tady půjdu na bosse, jenom z toho důvodu, že boss roomky jsou rychlejší než ty klasické. Výběr mezi Demeter a... Polem tam vlastně nebyl v podstatě. A vezmeme si Nova Strike. Ta mana se možná hodila, ale trošku jsem zapomněl, že vlastně hraju mana based build. Což vlastně vůbec nevadí. Protože jak se můžete všimnout, tak než spendnu tu manu, tak se na ně nedostaneme jako... nikam vůbec. No, spíš už se dostaneme jako přes tu růmku. Tak tady zase nektar. Free skill point. Teda ne skill point, ale level boonu. Oh.
Dalo to do Arctic Ringu, což je úplně na nic. Pauriš, tak a tak. Tak tady by to chtělo být trošku rychlejší, ale třeba jsme na tom docela dobře. Jinak opět máme to stejné kombo jako předtím, freeze a hitch. Což vlastně je hodně dobré a do toho myslím snad ten útok dává i daze. Takže máme tady úplně ideální build zatím. Samozřejmě jsou vždycky možné improvements, lepší kvalita těch boonů a tak, ale nebo to bohatě stačí. A já tady rovnou vemu zase tohle. Což znamená, že musíme zároveň dělat všechno rychle, aby nám to nevypršelo. Tohle je totiž keepsake, který nám vlastně dává speed, jak kástění, tak běhání. Problém je, že má expiration time, takže vy ho můžete docela jednoduše ztratit. A je třeba se na to dávat pozor. A já jsem úplně zabloudila. Takže si vezmu tenhle strom. Ten strom mi vlastně potom na mapě začne ukazovat cestu, takže je mnohem jednodušší se dostat skrz. Ale samozřejmě pokud si ten layout pamatujete na spaměť, tak to je úplně ta nejlepší varianta. Tak tohle je úplně nejhorší rumka. Budeme chtít tu Afrodite, protože chceme vlastně mít zase ty hard drops. Ano, Heartbreaker, výborně. Pokud budeme mít štěstí, tak si můžeme ještě naduplikovat boom. Tak ne, tak máme smůlu. Protože občas tady je prostě Nemesis a ta nám to NPCčko prostě zruší. Takže úplně výborný. To by to do té special, ale dám to na ten hard drop. Ten hardtrop vlastně dává taky strašnou spoustu damage, takže na všechny mana spending buildy jsou ty hardtrops hodně dobrý. Jsou to takové ty růžové kuličky, co se kolem mě točí. Ty hexy jsou víceméně pointless, ale když jste v této rumce, tak si to prostě musíte vzít. Nejsou úplně useless, v některých buildech se to hraje, ale je to taková jako spíš secondary thing. Můžeme dát tohle. Tohle to je dost risky si vzít, ale může nám to hodně sežrat manu, ale přece jenom myslím si, že na tom s manou budeme v pohodě.
Oh shit, jsem nechtěla. No teď jsem ty hexy nakonec využila, abych se hýlnula. Zase jdeme na poslední část. Myslím si, že s tímto buildem by měl být Kronos taky zabitelný, docela v pohodě. A nechám si tento keepsake, protože bych to měla stíhat. Pokud ne, tak jsem slabá. A to i doslovně, protože vlastně budu bez keepsakeu. S tímto keepsakem se vlastně teď už snažím jenom co nejrychleji projít ty věci a spokojit se prostě s boonama, které mám. Jo, by to nějaké vylepšení, ale teď už je to sekundární. Teď je hlavně o to nepřijít ten keepsake. Další kladivo by se hodilo, ale bohužel, jak jsem říkala, tak v této části všechny extra roomky musíme vynechávat, jinak to bude prostě těžší a další. Tak, téměř poslední roomka. Si tohle, ať můžu dodržovat, no, ať mám nějaké extra HPčka. A jdeme na final bosse a já poprosím, ať se někdo připraví na čas. Bude to až po druhé fázi, takže budu zabíjet dvakrát. Tohle byla hodně fatální chyba. Nevím, proč jsem u něho stála, ale co už. Tohle je hodně nepříjemný skill. Už jsem vlastně zmiňovala v předchozím ranu. Tak hodně nepříjemné na Kronosově je vlastně, že má hodně takových vedlejších damageů, jakože dá dash a potom dash ještě dá vlastně na tom stejném místě damage.
povedlo. Taky není ideální. Takový dojem, že nám dojde všechna mana. Opravdu musím opatrně avoidovat veškerý damage. Tak, GG. Nic dál zajímavého tam není. Vlastně to končí úplně stejně předtím. Nakonec jsem ten estimát stihla docela dobře. Je to nejspíš kvůli toho, že jsem ten jeden run failnula tak brzo. No, vlastně před koncem to už je jenom nějakých 5 minut. Tak jo, tohle byl Hades. Pro dnešek je to za nás vše. Nejde mi ta hra vypnout, nebo crashla. No, to je víceméně jedno. No, ale taky bych chtěla ovládat svůj operační systém. Tak, výborně. Tak, co nás čeká zítra, bude Tavern Manager Simulator, Reputation... Já jsem to neupravila. Mělo to být, myslím, Reputation Level 5. Odvojte se. Arx Fatalis Anypresent Showcase ode mě. Mafia 3 Anypresent Race mezi Vojtasem a Davem. Dave the Diver Silver Cooksta Percent od Q. Little Kitty Big City All To Do's od Vojtase. Super Mario Galaxy Anypresent Luigi od PlayerGameSK. Na dál je tam Half-Life Blue Shift od Chinese Soup, Any% Scriptless, Cutscene-less mod a nakonec Duke Nukem 3D 20th Anniversary World Tour, všechny epizody ode mě. A to bude pro dnešek vše. Já tam dám konec a zítra pokračujeme.